Dobrý večer, sledujete speciální vysílání kanálu Dámo zprávy, předvolební speciál, předvolební Evropa. Včera jsme si pustili včera jsme měli první předvolební Evropu, dneska nás čeká druhá, no a už od zítřka nás čekají evropské volby trošku jinak, a to s předvolebníma debatama s lídry stran a hnutí nebo koalic, kteří kandidují do Evropského parlamentu. No, my to teď nebudeme zdržovat. Poslední předvolební Evropa je zde. Tak pojďme na to. Do celounijního parlamentu proběhne v 27 zemích. Jenže každá z nich je jiná a v každé lidé řeší trochu jiné problémy. Minulý týden jsme tady ve studiu se zpravodaji České televize přinesli unikátní pohled napříč částí Evropy. Dnes se podíváme do dalších zemí, a to do dalších 4 zemí. Tentokrát to bude Itálie, Nizozemsko, Rakousko a později se k nám připojí také Litva. Dobrý večer. A dobrý večer i vám, pánové. Zdravím vás. Do míst, odkud nyní vysíláte, nebo dnes vysíláte. V zásadě otázka, která je na vás, na všechny stejná a je hodně podobná tomu, čemu jsme se věnovali minulý týden. Když jsem se vás ptal, tak vy jste v zásadě říkali, že jedním z těch dominantních témat ve vašich regionech je bezpečnost a migrace. Ptám se, je to téma i v těch místech, kde jste nyní, a začnu v Římě. Hezký večer. Lukáši, tady to platí dvojnásobně. Premiérka Meloniová sice slíbila, že zastaví migraci, ale v uplynulém roce přišlo do Itálie 160 tisíc migrantů, o třetinu více než v roce předtím. Samozřejmě nemusím asi připomínat, že Itálie je první zemí Evropské unie, kam tedy se migranti dostávají. Mnohokrát žádala Brusel o pomoc, takže je to téma, které tady samozřejmě rezonuje a bude hlavním tématem voleb do Evropského parlamentu. Jenom připomínám, že bratři Itálie, strana současné premiérky, si vede v průzkumech nejlépe, asi třetina dotázaných by volila, druhá je Partito Democratico a Liga Salviniho, který vyhrál minulé volby do Evropského parlamentu, dá se říct s výraznou převahou, tak ta se drží, dá se říct, na chvostu, má pouhých 7%. Ale samozřejmě všechno ještě otevřené. Do deštivého Nizozemska míříme nyní za Petrem Obrovským. V zásadě stejná otázka. Vyhraje migrace volby Chertu Wildersovi? Rozhodně to platí i v Nizozemsku, že migrace, a to nejenom migrace azylová, ale i pracovní nebo studijní, protože Nizozemsko je velmi populární mezi lidmi z jiných států Evropské unie, kteří sem přicházejí za prací nebo na univerzity, tu debatu tady zásadně formuje. Ale samozřejmě Nizozemce zajímají i další témata, ekonomika, životní úroveň, chronický problém, který tato rozlohou malá, ale počtem obyvatel velmi lidnatá země řeší, a to je bytová krize a nebo náklady zelené transformace. Můžu říct, že od posledních voleb, které jsme tu pokrývali loni v listopadu, a to byly volby parlamentní, se ten sentiment příliš nezměnil. Opět dominuje politické scéně euroskeptická, pravicově populistická, protimigrační strana Pro svobodu Cherta Wilderse. Jaké má naděje a co se změní v evropské politice příchodem strany Pro svobodu, budeme rozebírat s politologem Tomášem Cirhanem z Pražské fakulty sociálních věd, který tady v Nizozemsku částečně působí. Tak já se na to těším, ale otázka, která na to musí navázat, protože jsem ji zmiňoval v tom úvodu, tentokrát míří do Vilniusu za Andreasem Papadopoulosem. Andreas si předpokládá, že právě bezpečnost v této části Evropy bude tím hlavním a dominantním tématem. Dobrý večer, není to jenom předpoklad, je to vlastně teze moje na základě toho, jakým způsobem dopadlo třeba šetření Eurobarometru, podle kterého pro 60% obyvatel Litvy, ale v podstatě ten poměrně stejný i v jiných pobaltských zemích, tedy v Lotyšsku a Estonsku, je pro ně důležitá právě bezpečnost v evropských volbách. O tom se budu bavit také s mým hostem, velvyslancem v Litvě, Alešem Opatou, bývalým náčelníkem generálního štábu. Je to téma, které prostupuje naprosto všemi aspekty vlastně v posledních 3 letech řešených problémů. Počínaje začátkem války na Ukrajině, ale samozřejmě bezpečnost jako aspekt naprosto klíčový
politiky pobaltských států už od roku minimálně 2014 ruského vpádu na Krym a ty konsekvence, které vlastně sledujeme po té velké ruské invazi v roce 2022, jsou jen další, možná zvučnější, možná silnější, ale přeci jen kapitolou příběhu, který se tím prostě line naprosto zřetelně a jasně. Děkuji za to. A poslední region, který jsem sliboval, a který nesmíme opomenout, Vídeň, Rakousko. Má Rakousko svoje téma a je stejné, nebo aspoň podobné? Dobrý večer z Vídně. Ani Rakousko není výjimkou. Migrace a bezpečnost jsou témata, která určují charakter a ráz rakouských eurovoleb. Ukazuje se, že právě tato témata jsou celoevropská, že to se vztahuje skutečně na všechny země, že to jsou témata, která rezonují ve všech evropských zemích. Ale kdybych měl vyzdvihnout jedno téma, které je ne přímo rakouské, ale které má rakouskou specifiku, tak to je nespokojenost s tím, kam se Evropská unie vyvíjí. Je to jistý euroskepticismus, který zaznamenávají průzkumy v Rakousku. Podle toho posledního je to 63% rakouských občanů, kteří jsou nespokojení s tím, kterým směrem se Evropská unie vyvíjí. Tohle jsou témata, která budou rozebírat naše zpravodajové se svými hosty, ale také já tady ve studiu a se svými hosty, kteří už tady se mnou sedí ve studiu, s mílými hosty, velice srdečně vás zdravím, Anetou Zachovou, šéfredaktorkou Euroaktivu.cz. Hezký večer. Hezký večer. A je tady s námi také Viktor Daněk, zástupce ředitele Institutu pro evropskou politiku Europeum. Hezký večer i vám. Dobrý večer. Aneto, já začnu u vás. Když se podíváme na ty letošní volby, nějakým předpokládaným výsledkem a na volby z roku 2019. Předpokládáte, že ten Evropský parlament bude vypadat radikálně jinak? Radikálně ne, ale to, co se určitě stane, bude posílení, řekněme, toho pravicového spektra a i toho radikálnějšího. Nemyslím si, že by došlo k nějaké velké revoluci uvnitř Evropského parlamentu, protože vypadá to, že taková ten stabilní střed lidovců a socialistů zůstane, ale myslím si, že skutečně se nám to trošku přehoupne více doprava a že tady skutečně ta nejradikálnější frakce bude výrazně posílena. Ten přesun doprava, Viktore, pokud s tím tedy souhlasíte, pokud ne, tak dobře. Souhlasíte? Znamená to, že se i změní určitá nálada v Evropském parlamentu? Řekl byste to tak? Určitě ano. Jednak ti samotní lidovci, největší evropská frakce, dosti vybledla, pokud jde o klimatickou politiku, stala se spíše takovou světle zelenou frakcí. A změní se také nepochybně složení to, že posilují různé krajně pravicové, nacionalistické, populistické subjekty, které jsou často třeba zaměřené hodně protiimigračně, proti zelené dohodě. Tak to se určitě promítne na tom, jak bude vypadat příští Evropská komise, respektive ta její politika. Nesnad nutně kvůli tomu, že by oni měli samotný vliv na to, jak bude vypadat příští většina. Spíše mají vyděračský potenciál a ovlivňují to, jak se pak chovají ty ostatní strany, které nechtějí přicházet o hlasy a často přejímají třeba z části jejich retoriku a nabízejí takovou soft verzi toho populistického programu. Takže proto si myslím, že bude hodně jinak vypadat příští Evropská komise a její program. My se k tomu ještě dostaneme, ale z toho, co říkáte, vyplývá z toho, že se změní, řekněme, i ta retorika v Evropském parlamentu v těch tradičních, nebo v té tradiční koalici, že se bude snažit nějakým způsobem navazovat třeba spolupráci s těmi frakcemi, které byly na okraji. Doposud platilo, že ty opravdu nejextrémnější frakce, tak se mezi nimi udržoval takový hygienický rozestup, jak se tomu říká v té bruselské hantýrce, nebo jak to lépe přeložit, kdy se s nimi prostě nespolupracovalo a zatím to nevypadá, že by se ten poměr sil měl přehoupnout tak, že by byly ostatní nucené s nimi spolupracovat. Spíše si opravdu myslím, že ten vliv bude nepřímý na to, jak bude vypadat příští program Evropské komise, ale také je třeba říci, že nevíme, jak bude vypadat ta většina a o koho se opře příští předsedkyně Evropské komise. V úvodu jsme pochopitelně zmínili migraci. Právě toto téma společně nedávno řešil český premiér Petr Fiala a italská premiérka Georgina Meloniová. Oba politici jsou si blízko, a to řekněme nejenom pohledem na nelegální běžence, ale třeba i právě proto, že jejich strany společně zasedají ve frakci reformistů.
No a my už jsme v úvodu viděli, že v italském Římě je Jan Schmid, který je s námi nyní ve spojení. Jane, ty jsi v té minulé debatě stál u Eiffelovy věže. Bavili jsme se spolu o tom úspěchu, nebo předpokládaném úspěchu těch opozičních populistů. Nyní se ale v Itálii zdá, že ten úspěch bude mít vládní strana. Čím to je? Tak zdá se, ano, je to podle těch průzkumů velmi pravděpodobné. Ty jsi zmínil Eiffelovku, jenom představím místo, kde v tuto chvíli jsme. Říká se mu Gianicolo, Janikul, kultovní místo Říma, kousek tady ode mě socha Garibaldiho. Kanon ohlašuje každý den poledne. Řada Italů, kteří jsou tady, budou skutečně volit Melonivou nebo tu stranu Bratři Itálie. Protože Meloniová, přestože nesplnila slib, jak jsme o tom mluvili, tak asi zřejmě ji považují za jedinou političku, která je schopná tu migraci zastavit. Ona malinko se vychýlila z té obvyklé politiky minulých vlád, co se týče podpory migračního paktu. Teď spíše jedná se zeměmi, odkud migranti přicházejí. A v nedávné době tedy Itálie uzavřela dohodu s Albánií. Ti lidé, kteří budou vyloveni nebo zachráněni ve Středozemním moři, tak budou čekat na azyl právě tam. Meloniová samozřejmě může mít určité potíže, a to se zatím neprojevilo se svým koaličním partnerem Savinim, protože ten sází na euroskeptiky, vlastně prosazuje trochu jinou politiku než Meloniová. Co se týče nějakých prognóz, tak se tady mluví o tom, že pokud by byl Donald Trump zvolen americkým prezidentem, tak Meloniová by k němu mohla mít blízko, že ti dva by si mohli rozumět, ale samozřejmě to už jsou pouhé spekulace. Já, Lukáši, navážu na to, co jsi říkal v úvodu, protože není člověk, který by byl kompetentnější odpovědět na otázku, jak to mezi Petrem Fialou a Giorgí Meloniou vypadalo. Já představím našeho dnešního hosta, kterým je šéfredaktorka Římských listů, ale také tlumočnice a překladatelka Věra Krejčíková. Hezký večer. Hezký večer, těší mě. Děkuji, že jste přišla, a hned se vás rovnou zeptám. Ta schůzka byla soukromá. Oni spolu jednali soukromně, bez médií. Opravdu to mezi nimi jiskřilo, rezonovalo? Opravdu si rozuměli, a v čem? Opravdu jednali spolu pan premiér Fiala a paní premiérka Meloniová spolu jednali více jak hodinu soukromně v angličtině, načež oba dva pronesli krátkou tiskovou zprávu. Myslím si, že opravdu mezi nimi je určité souznění, tak jak tomu bylo už před rokem, když paní premiérka Meloniová navštívila Prahu, kde vlastně oba dva po tomto setkání se vyjádřili velmi pozitivně, co se týká bilaterální spolupráce anebo souznění v určitých evropských tématech. O tom se mluvilo vlastně i nyní. Hovořilo se o problematice řešení nebo boje, řešení migrace a boje s nelegální migrací. Zde byl několikrát vysloven souhlas pana premiéra Fialy, co se týká řešení migrace právě již na počátku, na jejím počátku, což znamená v těch zemích, které jsou zdrojové, anebo v tranzitních zemích, anebo i například dohody se třetími zeměmi Evropské unie, jako jste zmiňoval Albánii, nebo Libii, Tunisko a tak dále. Zdali toto bude mít úspěch, ještě nevíme, protože vlastně centrum a středisko pro migranty, pro žadatele o azyl, ještě není postavené, má se nyní teprve rozjet. Jsou zde určité kritiky týkající se například, zdali bude možnost kontrolovat správným způsobem lidská práva, jakým způsobem bude s čekateli na azyl zacházeno v zemích, zdali bude možnost vůbec ze strany Itálie nějakým způsobem zasáhnout správně. Když italská... Tak, jak můžeme vidět, tak témata voleb do Evropského parlamentu právě pro Itálii, migrace a azylová politika je důležité téma pro Itálii, což vzhledem k tomu, jak právě ta Itálie, což už taky zaznělo právě, ta Itálie bojuje právě s tou migrací, tak si myslím, že to je celkem jako logický téma. Další můžeme vidět obranu a bezpečnost, a pomoc Ukrajině a krize na Blízkém východě. Vzhledem k tomu, že vlastně ta migrace a obrana a bezpečnost tak s tím tak trošku jakoby souvisí.
Takže to taky propojení, takže se asi dá očekávat, že tohle bylo hlavní témata právě voleb do Evropského parlamentu pro Itálii. Takže klima a životní prostředí, protesty zemědělců, což je novinka, minulý týden jsme protesty zemědělců neměli, životní úroveň v zemi, to si myslím, že jsme taky neměli, ale jsem si teďka jistý. No a samozřejmě posledním tématem je samozřejmě také ekonomika, která je též důležitá určitě pro Itálii. Ekonomika určitě v dnešní době je důležitá pro každý stát. Premiérka vyhrála volby, tak její popularita byla hodně vysoká. Teď mírně klesá. Přesto podle průzkumu to vypadá, že ji lidé budou volit. Ve Francii jsou volby do Evropského parlamentu tak trochu i referendem o Emmanuel Macronovi. Budou tyto volby svým způsobem referendem i o Meloniové? Zcela jistě budou. Já si myslím, že právě toto je i záměr paní premiérky Meloniové. Vlastně v Itálii existuje určitá tradice již po mnoha let, vlastně, že lídři jednotlivých politických stran se kandidují do kandidátských listin jako kandidáti, ale vlastně potom do Evropského parlamentu nejdou. Paní premiérka Meloniová je hlavní kandidátkou za její stranu politickou, za Bratři Itálie. I když víme, že vlastně do europarlamentu europoslankyní nebude, protože vlastně to není kompatibilní její funkce premiérky s funkcí europoslankyně. Nicméně ona vlastně jak zdůvodnila tuto svoji kandidaturu, zdůvodnila tak, že chce vědět, zdali jsou italští voliči spokojení s její prací ve vládě, a zdali jsou spokojení s její prací, s prací její politické strany v europarlamentu. Takže je to taková zkouška, dalo by se říct. Kde bude hledat spojence v Evropském parlamentu? My jsme mluvili o národním sdružení ve Francii, Jordan Baldena 32%, ale to není úplně, nechci říct, šálek kávy Meloniové, možná je na ní až příliš pravo. A ještě jedna věc, existují tady jiná témata než migrace, která budou pro tyto volby důležitá? Co se týká spojenců, já musím říct, že v tomto okamžiku paní premiérka Meloniová nebo vůbec její politická strana se nevyjadřuje, že by se nějakým způsobem spojovala s extrémní pravicí, která v Evropě existuje. Nicméně politická strana paní premiérky Meloniové patří do skupiny konzervativců, do kterých patří ostatní politické strany z jednotné Evropy. Pravděpodobně jejími největšími spojenci budou právě politické strany, které patří do této skupiny. Tak to si to myslím tedy. Co se týká ostatních témat, migrace nebude to hlavní téma. Je to jedno z hlavních témat, ale není to úplně to nejhlavnější téma. Velkým tématem je bezpečnost, a tedy spojená bezpečnost v rámci Evropské unie jednotlivých zemí, což je velmi důležité téma, o kterém se hovoří. Podpora Ukrajiny, další téma. Bezpečnost nejen z hlediska vojenského, ale i z hlediska energetické bezpečnosti, což je také velmi důležité téma. Toto jsou taková ta témata, která mají stejnou váhu. Není to pouze migrace. Hostem speciálu ČT24 byla Věra Krejčíková, tlumočnice a překladatelka. Děkuji vám za váš čas. Hezký večer z Říma. Tak my za to děkujeme, navážeme na to, o čem jsme se bavili v počátku. Viktor mluvil o tom, že nepředpokládá, že by se, řekněme, ti reformisté přesunuli do centra. Nebudou ale určitým jazyčkem na vahách právě třeba s ohledem na to, že Bratři Itálie by měli dodat poměrně dost velký počet nových hlasů. Je pravda, že podle projekcí, které nyní máme, to vypadá, že by konzervativci a reformisté mohli být dokonce třetí nejsilnější frakcí, že by se vyrovnali vlastně s evropskými liberály z frakcí Renew Europe. Takže skutečně oni budou velice důležití a bude i velice důležité to, řekněme, jaké to křídlo ECR, Evropských konzervativců a reformistů, vlastně zvítězí, protože tam to jsou ty strany, které jsou jako česká ODS například, které se snaží, řekněme, stavit spíše do toho středu a velice, řekněme, otevřeně mluví o té spolupráci s lidovci, nebrání se tomu, ale pak tam jsou ty radikálnější strany, což jsou ale i Bratři Itálie, kteří skutečně
zdůrazňují to téma migrace a už řekněme hrajou na takovou tu mnohem populističtější linku než třeba ta česká ODS. Takže tam bude hodně záležet vlastně, jak se nám to vybalancuje i v rámci té konkrétní frakce. Na to bych navázal. Nakonec možná je otázka, kdo tam zůstane v té frakci, protože konec konců se mluví o tom, že právě bratři Itálie by mohli opustit tuto frakci třeba směrem k těm, řekněme, dominantním nebo hlavním lidovcům, kde by mohli mít větší vliv. Je to podle vás, Viktore, reálné? Všechno je reálné. Vždycky se vyjednává a je těžké odhadovat, jak to bude vypadat po volbách. Těmi kartami voliči zamíchají neuvěřitelně. Bratři Itálie to bude rozhodně bohatá nevěsta, takže oni je velmi pravděpodobné, že budou mít lidovci zájem. Těžko předjímat, jestli se opravdu něco stane nebo ne, ale platí to i o české ODS. Tam asi není tajemstvím, že vyjednávali, nebo respektive projevil zájem šéf lidovců Manfred Weber o to, aby se ODS vlastně navrátila do frakce, ze které de facto zešla. No, špatně se odhaduje, to jste teď řekl. Na druhou stranu, pojďme se odhadnout ještě jednu skupinu, a to jsou maďarští poslanci, kteří v tuto chvíli stojí v zásadě úplně mimo jakoukoliv frakci, protože byli odejiti od lidovců. Předpokládáte návrat kam? K reformistům nebo je reálný návrat k lidovcům, Viktore? No, to je taková divoká karta, řekl bych, těch vyjednáváních, protože Viktor Orbán, Fidesz, to jsou teď nezařazení poslanci, také budou jistě bohatou nevěstou, vzhledem k tomu, jakou sílu v Maďarsku mají. A je otázka, jestli se podaří to, o co Viktor Orbán usiloval už před několika lety, vytvořit si vlastní frakci, rozštěpit tu krajně pravicovou frakci Identita a demokracie, získat možná některé bývalé spojence od lidovců a také třeba od ICR, od konzervativců. Já už jsem to říkal v úvodu, podle analytiků v celoevropských volbách stejně nakonec voliči rozhodují velmi často podle domácích problémů. Přesto existuje pár témat, také jsme je zmínila, která jsou společná. Zmiňovali jsme právě bezpečnost. Řeší Francouzi, Němci a podle posledních průzkumů je nejdůležitějším tématem pro pobaltské státy. Tam si to myslí dokonce 60% voličů, konkrétně v Litvě. No a právě tam je Andreas Papadopoulos. Andreasi, řekněme, ten strach z Ruska, jestli to tak mohu říct, ovlivní tyto volby? Celá jednoznačně je to téma, které, jak jsem předtím říkal, prostupuje jakýmkoliv dalším aspektem nejen litevské, ale i lotyšské, estonské, potažmo i polské politiky, zkrátka politiky zemí, které se ocitly na východním křídle Severoatlantické aliance v sousedství nebo řekněme v bezprostřední geografické blízkosti probíhající války na Ukrajině, ruské invaze na Ukrajině. Ty jsi možná jenom v tom studiu zmiňoval, že ty velké země mají vnitřní problémy, které se potom odráží v té evropské kampani, ale Litva, speciálně Litva, ale i Lotyšsko, Estonsko jsou země, které naopak mají uvnitř svých politických systémů politického spektra schodu a naopak vlastně vystupují poměrně na evropské poměry jednotně směrem k Evropě. 91% Litevců ostatně oceňuje členství této země v Evropské unii. Já jsem v prostoru české ambasády v Litvě. Mým hostem je Aleš Opata, v současné chvíli velvyslanec, bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Bezpečnost jako téma, bezpečnost také jako jednotící prvek vztahu mezi Prahou a Vilniusem, tedy trojúhelník Praha-Vilnius, bezpečnost, platí to? Já jsem přesvědčený o tom, že to platí stoprocentně, protože v otázkách prosperity a stability nemůže země demokratická nikdy fungovat, pokud není zajištěna bezpečnost a obrana. A tu otázku obrany a bezpečnosti Litva vnímá velmi silně a velmi citlivě, protože sousedí s Běloruskem a sousedí s Ruskem v oblasti Kaliningradu. Takže oni tu hrozbu cítí naprosto bezprostředně. Připomenu Kaliningrad, ruská enkláva, kde je poměrně silná, řekněme, silné raketové vojsko, ne úplně ty pozemní síly. Stejně tak v Bělorusku byly rozmístěny taktické jaderné zbraně Moskvou, takže bezprostřední hrozba ze západu i z východu, když to takto řeknu, a Suvalský koridor, to zranitelné místo na hranicích s Polskem, jak řekněme v rámci evropské. Je třeba, že
samotného. Tak my jsme slyšeli část rozhovoru, bohužel jsme neslyšeli celý ten rozhovor. Nicméně to téma bezpečnost, myslím si, že bylo naprosto jasně definované, deklarované. Já řeknu jedno slovo, jednu zemi, která tady zaznít musí, Ukrajina. Aneto, Věra Jourová nedávno prohlásila, jí budu citovat, že podporu Ukrajiny je čím dál tím těžší obhajovat. Myslíte si, že to změní nějakým způsobem po těch volbách? A jakým? Pozitivně nebo negativně? Je pravda, že o té, řekněme, únavě týkající se podpory Ukrajiny se hovoří hodně, nicméně řada zemí a Litva je jednou z těch zemí stále akcentují tu pomoc Ukrajině a i tím, že ta situace tam je, eskaluje nadále, teď vidíme další vlastně silnou ruskou ofenzívu, tak si myslím, že pokud se najdou v Evropě nadále politici, kteří budou zdvihat to téma a apelovat, řekněme, na to, takže ta podpora Ukrajiny se z Evropy jen tak nevytřese ani po těch evropských volbách. Sice nám tam třeba, jak jsme už říkali, posílí ta krajní pravice, která je mnohdy proruská spíše, nebo se staví velice obezřetně k další pomoci Ukrajině, tak si myslím, že opět ta, řekněme, ta masa těch politiků, kteří si uvědomují, že pokud Evropa ztratí Ukrajinu, takže vlastně se ta válka bude týkat i Evropské unie, takže vlastně zůstanou v tomhletom kompaktní a budou se snažit to točit dál. Viktor říkal, že se nedá odhadovat, nicméně pokud by skutečně, řekněme, ta síla, ten hlas v tom Evropském parlamentu těch nacionalistických stran, řekněme, nebo té krajní pravice byl tak silný, že by zatlačoval to téma Ukrajiny. Nehrozí, že v tom triumvirátu těch jednotlivých institucí, jako je komise právě nebo rada, ten Evropský parlament bude trochu v opozici v této otázce? Nemyslím si, že by to dospělo až do takové fáze a musíme také mít na paměti, že Evropský parlament nemá téměř žádnou roli, řekněme, v té zahraniční politice Evropské unie. On sice vydává různé deklarace, schvaluje tedy rozpočet, což může být důležité pro některé aktivity Evropské unie. Nicméně pořád tu hlavní roli hrajou ti lídři, ty členské státy, takže ta role Evropského parlamentu je spíše marginální. Možná pojďme zkusit ještě jednou se spojit s Andreasem Papadopoulosem, jestli nás Andreas slyší. Andreasi, dávám ti prostor, aby si navázal na ten rozhovor, který jsem musel bohužel ukončit pro ten okamžik, protože ta kvalita technická nebyla dostatečná. Máš slovo. Rozumím. Pan Opata jen krátce shrnul, řekl, že se zkrátka ty obavy o bezpečnost propisují třeba do stavby infrastruktury, třeba do posilování litevské armády. Možná tady bych právě navázal Češi, kteří slouží na základně v Rukle, to je mise Severoatlantické aliance, je tam česká poměrně velká přítomnost. Je to aspekt, řekněme, politiky sice v rámci Severoatlantické aliance, v rámci těch bilaterálních možná vztahů, ale také něco, co se propisuje do té evropské politiky, do toho vnímání Litvy, evropské bezpečnosti. Přítomnost 6 členských států aliance na území Litvy je v litevských očích velice silně oceňována. Protože když se s nima bavíte, oni vám řeknou, že to vnímají tak, že státy jako Česká republika přijali odpovědnost za obranu v tomhle případě severovýchodního křídla aliance. Tak, téma pro Litvu, téma do voleb do Evropského parlamentu, 2024, ekonomika země, ruská agrese na Ukrajině, migrace a azylová politika a Green Deal, ekologie. Tady můžeme vidět, že Green Deal vlastně vidíme jako téma do voleb do Evropského parlamentu poprvé. A jinak se ty věci, jako je ekonomika, válka, migrace a azylová politika, že to je u každým státu zatím stejné. Vím toho, že když dojde k útoku, tak to budou státy, které budou stát v první linii. Tudíž oni to velice, velice silně hodnotí a nepamatuju si projev nějaký nebo kontakt s představiteli litevské vlády nebo jejich parlamentu, kdyby to nezmínili na prvním místě, jak si to váží. Takže myslím si, že je naprosto klíčové, že se k tomu Česká republika přihlásila, protože ta naše vzdálenost od té ruské hrozby není až tak velká, jak si možná myslíme, a myslím si, že je to dobře. Vnímají Litevci, nebo má tu větší hloubku ta věta, že investice do Ukrajiny je investice do vlastní, protože má evropské bezpečnosti?
Určitě to ten aspekt má, že investice do ukrajinské armády, investice do vlastní bezpečnosti, pochopitelně je to taky investice do oslabení vojenských kapacit Ruska, to je třeba si na rovinu říct. A ta litevská podpora té Ukrajiny je velice silná a je v podstatě i velmi silně podporována litevskou veřejností. My jsme v současné chvíli v období prezidentských voleb v Litvě, ale jsou proti sobě dva kandidáti stojí, kteří, řekněme, tu evropskou politiku mají naprosto shodnou, když pomineme některé vlastně detaily. A je to symptomatické pro pobaltské země, že mají, řekněme, politickou shodu na těch otázkách, a opakuji znovu to slovo, bezpečnosti. Je to něco, čím by mohli jít příkladem pro celý blok? Já si myslím, že ano, že by mohli jít příkladem pro celou Evropskou unii, pro celý blok, protože, jak jsem říkal už v předcházející otázce, průřezově je tady shoda se silnou podporou populace a oni to vnímají jako klíčovou věc. Čtyři nejvyšší ústavní činitelé byli v tom uplynulém roce v Litvě, prezident, premiér, naposledy teď předsedkyně sněmovny, svědčí to o důležitosti těch vzájemných vztahů a lze z toho nějaký aspekt vybrat tak, aby po těch evropských volbách například se nějaká česká priorita společně třeba s tím blokem pobaltských zemí dala propsat do společné evropské politiky? Možná jedna ze zajímavých věcí v této otázce je ta, že když jsem se nedávno v rámci mítingu s velvyslanci bavili s premiérkou Litvy, tak nám řekla, že volby, ať prezidentské, nebo do Evropské unie, nebude tématem bezpečnost, protože v té bezpečnosti mají jasno, že ta volba bude o osobnostech. Takže to si myslím, je ta zpráva nebo ta message pro Českou republiku, že v oblasti obrany a bezpečnosti oni mají naprosto jasno a řeší ty nejvhodnější osobnosti pro tyhle pozice. Tak ještě jednou děkuji. Aleš Opata, velvyslanec České republiky v Litvě. Předávám slovo do studia. Děkuji. Děkuji za pozvání. A András Papadopoulos. My jsme stále ve studiu s Viktorem Daňkem a Anetou Zachovou. Viktore, navážu na to a konec konců navážu i na Anetu. Pokud posílí, řekněme, ten nacionalistický hlas a ty strany v Evropském parlamentu, které třeba možná byly někdy trošku nakloněnější Rusku, nehrozí, že tenhle narrativ se v Evropském parlamentu bude ozývat čím dál tím častěji, určitý příklon k Rusku? Slova mají svou váhu. Tím, že mluvíme často o únavě z války, se stáváme unavenější. A bohužel jsme v takové paradoxní situaci, kdy právě ti politici, kteří často mluví o válce, si stěžují na to, že zbraně poskytnuté Ukrajině nepřináší ty kýžené výsledky, že Ukrajina nevytlačuje Rusko tak, jak by měla. Teď dokonce vidíme, že je nucena ustupovat z dříve osvobozených území pod ruským tlakem. Ale jsou to ty též politici, kteří odmítají poskytnout větší pomoc Ukrajině proto, aby se mohla efektivně bránit. Pokud bude tento hlas sílit nejen v Evropském parlamentu, ale k jakémkoliv veřejném fóru, pak to rozhodně není dobrá zpráva pro bezpečnost Evropy. Ale znovu, jak říkala Aneta, Evropský parlament v tomto není tím hlavním hráčem, tím jsou členské státy. A nemůže se to přepsat do těch ostatních institucí? Nemohou naslouchat tomu hlasu? To hlavní riziko, které vidím, je spíše to, že evropské volby předznamenají to, jak budou vypadat parlamentní volby v následujících letech. Ještě letos uvidíme parlamentní volby v Rakousku, kde výrazně sílí krajní pravice. A to je, myslím, daleko větší problém pro Evropu, protože za tím jednacím stolem v Bruselu, kdy se budou scházet premiéři na summitu a oni budou rozhodovat, tak najednou tam těch hlasů, skeptických hlasů, bude mnohem více. Složitá politická realita, která vede k složitému vyjednávání o vládě. To je Nizozemsko. Když ale přijde na letošní volby do Evropského parlamentu, drama se tady příliš nečeká. Podle průzkumu bude ze své popularity těžit populista Geert Wilders. V Hágu je Petr Obrovský. Petře, Wilders v těch minulých volbách příliš úspěch neměl. Získal, pokud se nemýlím, jedno křeslo, které dokonce nakonec přišel. Teď by ten úspěch měl být desetinásobný podle těch odhadů. Čím to je?
Dobrý večer ještě jednou. Je to pokračování trendu, který tady v Nizozemsku pozorujeme už od loňského roku, respektive od parlamentních voleb loni v listopadu, ve kterých Geert Wilders a jeho strana Pro svobodu k překvapení mnohých jasně zvítězil. Pozbíral víc než 23% hlasů. Rozhodně mu k tomu pomohlo téma migrace a bezpečnosti, už jsme o tom mluvili v úvodu, ale taky otázky ekonomické, otázka bytové krize anebo nákladů klimatické transformace. Politologové často mluví o tom, že Geert Wilders dokázal loni rozšířit tu svou tradiční základnu. Volili ho lidé napříč celou zemí, mladší i starší, méně vzdělaní i více vzdělaní, obyvatelé měst i vesnic. A tento sentiment do značné míry trvá i teď. Díky tomu průzkumy aktuálně odhadují podporu strany Pro svobodu na 30%, což by znamenalo, že se to přetaví do 10 křesel v Europarlamentu. To je třetina všech mandátů, které Nizozemci budou obsazovat. Zeptám se na to podrobněji mého hosta, kterým je politolog z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy v Praze, který tady v Nizozemsku studoval na univerzitě v Leidenu a stále tady částečně působí. Tomáš Cirhan, dobrý večer. Dobrý večer. Do jaké míry strana Pro svobodu určuje témata předvolební kampaně a jaká jsou ta témata podle vás? Řekl bych velmi silně, určitě to hlavní téma pro ně je migrace, dalo by se říct azylová politika, protože ta strana je tvrdě proti, v podstatě se snaží o to pro Nizozemsko získat výjimku na to, aby si mohli azylovou a migrační politiku řídit sami, aby nikdo z Bruselu o tom nemohl rozhodovat za ně a snaží se vlastně zmírnit příliv migrantů do země. Propojují to i s těmi dalšími tématy, které jste zmínil, to znamená například s tím bydlením, argumentují tím, že zde není dostatek místa, že Nizozemsko je malá z jejich pohledu přelidněná země a že nemá kapacitu na to, aby přijmuli více migrantů. Když jsem natáčel během voleb parlamentních loni v listopadu, tak jsem se dozvěděl, že otázkou není jenom ta azylová migrace, ale i třeba příchod lidí z východní části Evropské unie za prací nebo zahraničních studentů na univerzity. Takže je to opravdu migrace v tomto širším slova smyslu? Oni se soustředí často na muslimskou migraci, protože to bylo v minulosti tradiční téma Geerta Wilderse. Už to není jenom o tom, ale já potřeba pro ten kontext bych rád řekl, že na rozdíl třeba od České republiky, kde tohle bylo v minulosti poměrně uměle vytvořené téma, tak tady to je téma, které skutečně rezonuje, které má vliv reálně. Několikrát se tady stalo, že vlastně ten systém přijímání uprchlíků, ty azylová centra a tak dále skolabovaly. Ten stát vlastně nemá kapacitu na to řešit a byste se ptal na vlastně ne na ty migranty, kteří musí tím azylovým procesem, ale na ty z východní Evropy. Použili to taky několikrát v kampani. Týkalo se to v minulosti například migrantů z Rumunska a z Bulharska, když v té době přistupovali do Evropské unie. V tuhle chvíli už to tak silné není, ale co se týče například studentů, tak tam... Tak, téma pro Nizozemsko, téma do voleb do Evropského parlamentu 2024. Migrace, azylová, pracovní, ale i ta studentská. Ekonomika a také životní úroveň, bytová krize a klimatické opatření. To jsou témata pro Nizozemsko, do voleb do Evropského parlamentu. Můžeme vidět, že migrace je téma tedy opravdu pro každý stát. Poprvé, tady vlastně nemáme válku na Ukrajině, takže pro Nizozemsko téma do voleb válka na Ukrajině vlastně není. A máme tady každopádně ekonomiku. Máme tady novou věc a to je bytová krize a klimatická opatření. Tak, to jsou témata pro Nizozemsko. A jdem dál. Tam to bylo také zmíněno. Je to z toho důvodu, že tady se několikrát stalo, že vlastně ty univerzity jsou ve větších městech, kde je drahé bydlení a pro ty studenty je obtížné si tady najít pronájem a i řada těch univerzit, která by se těžko dala označit za populisty, tak studentům posílala dopisy, že pokud si nenajdou bydlení dopředu, tak ať nejezdí, i když jsou přijímuti ke studiu. Další dvě věci, které se na evropské úrovni rozhodně odrazí. Geert Wilders z minulosti požadoval referendum o vystoupení z Evropské unie a taky odmítal jakoukoliv pomoc Ukrajině. Jak se jeho názory v těchto věcech vyprofilovaly v posledním období? Tam je obrovská otočka. Určitě ten Nexit neboli plán na odchod Nizozemska z Evropské unie tam vůbec nefiguruje. Už je tam taková jakoby mírnější forma kritiky Evropské unie.
taková, jakoby, že to změníme zevnitř, že už vlastně nechceme odcházet, naprosto změnili tu retoriku v tomhle směru a co se týče Ukrajiny, překvapivě dokonce i v tom programu nebo v tom manifestu, který nedávno vydali, tak tam je zmíněno několikrát explicitně, že podporují Ukrajinu, že chtějí silnou roli země v NATO a že agresor je Rusko. Takže tam došlo určitě k výrazném změně. Říká politolog Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy Tomáš Cirhan. Děkuji za rozhovor. Děkuji. Pár údajů k volbám tady v Nizozemsku, jak už jsem zmínil na začátku. Tato země, která je sedmá nejlidnatější v Evropské unii, obsadí celkem 31 křesel v Evropském parlamentu. To je o dvě víc než posledně. Došlo k tomu v důsledku demografických změn. A Nizozemci taky vyrazí k urnám jako vůbec první v Evropské unii už ve čtvrtek 6. června. No a já u těch čísel zůstanu, nebo na ně navážu, pokud to tak mohu říct. My jsme slyšeli a viděli počty nizozemských poslanců, když se k tomu přidají například Francouzi, kteří by měli dosypat, řekněme, do toho balíčku právě frakce Identita a demokracie poměrně hodně hlasů. A někteří z těchto politiků mluví o dokonce o blokační menšině, řekněme, o blokačním momentu toho parlamentu. Je něco takového reálné, že by skutečně ti nacionalističtí poslanci měli tak velkou sílu, že by mohli zablokovat, řekněme, nějaké jednání? Obecně problém těch krajně pravicových poslanců je, že oni sice každý, řekněme, bojují za ty zájmy své země, ale když se mají potom na něčem domluvit, na nějaké jednotné pozici, třeba k nějaké evropské legislativě, tak je to problém, že oni skutečně jsou velice roztrhaní, mají problém se sjednotit i na nějakých těch základních otázkách, i k postoji k Rusku nebo k Ukrajině. Takže, řekněme, ta jejich schopnost se nějak mobilizovat a jít proti něčemu vyžaduje i nějakou míru konstruktivismu a ten u nich velice často chybí. Takže si myslím, že u některých bodů, jako je třeba migrační politika, která je tak trochu spojuje, tak tam by to mohlo být možné, že vytvoří třeba ještě s nějakými kolegy z té frakce konzervativců a reformistů nebo ještě s lidovci i nějaký ten blokační prvek, ale nemyslím si, že by na to stačila přímo tato krajně pravicová frakce. Které souhlasíte s tím, myslíte si, že se nemáme bát blokační většiny nacionalistů? Nepokládám to za úplně reálný scénář. Jak jsem říkal, ten hygienický koridor, který tam doposud platil, zajišťoval, že poslanci z té opravdu krajně pravicové frakce byli de facto poslanci bez vlivu. Byli naprosto na okraji politického spektra, neměli šanci dostat se k zajímavé legislativě a to, že tam seděli, tak tam prostě byli, ale nepromítalo se to nějak do reálných výsledků práce v Evropském parlamentu. Spíše se mi zdá zajímavé dívat se, a už jsme o tom mluvili, na to, co se stane s tou konzervativní frakcí, protože ta může být tím, kdo nakonec rozhodne o většině a ta může být tím, kdo si bude diktovat ty podmínky, jak ta většina bude vypadat a nakonec možná budou muset ustupovat i jiní, jako socialisté a zelení. Ještě jedno téma tam zaznělo v tom rozhovoru, které není, řekněme, typické nebo ojedinělé pouze pro Nizozemsko, a to je ten exit, v tomto případě nexit, měli jsme těch exitů celou řadu. Nyní už třeba Francouzi nebo francouzská krajní pravice nemluví o odchodu z Evropské unie, nemluví o tom konec konců ani Nizozemci. Co to znamená podle vás, Aneto? Já si myslím, že to znamená tak trochu vystřízlivění i po té, co jsme viděli, že se stalo ve Velké Británii, protože Brexit byl zkrátka prohrou pro Velkou Británii. A myslím si, že ty pravicové strany si to uvědomují a vidí ten příklad. Další věc je, že ono to třeba fungovalo v letech předchozích, že zkrátka opustí Evropu a všechno najednou bude růžové, ale ten britský příklad ukázal, že to tak není. A další, co tam do toho promítá, je, že řada z nich si uvědomuje i tu ekonomickou linku, že zkrátka Evropská unie je pro ně natolik ekonomicky důležitá, že řekněme ta rána pro ten trh místní by byla tak obrovská, že ta země to neustojí finančně. Takže Viktore, souhlasíte s tím, že v zásadě Britové pomohli ostatním k tomu neopustit, neudělat tu stejnou chybu? Ohromně pomohli. Ten britský příklad je odstrašujícím příkladem na všech úrovních. Nikdo už se nechce dostat do podobné situace, že se na několik let doslova zahledí vlastně do vyjednávání do sám do sebe, aniž by bylo možné řešit ty problémy v zemi. Ale doplnil bych ještě jednu věc k tomu, co říkala Aneta. Myslím si, že to je součástí taktiky. Protože Geert Wilders to třeba říká otevřeně, jeho už prostě nebaví sedět v opozici, potřebuje oslovit nové voliče a ti voliči prostě nechtějí vyvést Nizozemsko z Evropské unie, proto se z něj stává spíše reformista. V pěti zemích budou moci letos hlasovat už 16-letí.
jednou takovou zemí je Rakousko. Jaký reálný vliv to na výsledky bude mít, to se zatím skutečně těžko odhaduje. Jedna věc je ale jasná. Volby v Rakousku budou takovou generálkou před podzimními parlamentními volbami. No a zmiňovali jsme to na začátku, v Rakousku je Pavel Polák. Pavle, i tady se čeká vítězství krajní pravice. Jak tohle to všechno ovlivňuje tamní kampaň? Dobrý večer z Vídně. Ovlivňuje to vidět na té kampani, která je ostrá, která je vyhrocená právě ze strany FPO, ze strany Svobodné strany Rakouska, krajně pravicové strany, která v té kampani míří zejména na Evropskou unii. Terčem je Evropská unie. Je to vidět na volebních plakátech, které si vzali za heslo zastavit šílenství Evropské unie nebo zastavit unijní šílenství. A jeden volební plakát také vzbudil velké pohoršení. Na tom volebním plakátu byl ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský spolu s šéfkou Evropské komise Ursulou von der Leyenovou a nad tím byl nadpis Váleční štváči. Vůči tomu se ohradil i ukrajinský velvyslanec v Rakousku. Jak jsem říkal, ta kampaň je polarizující, je vyostřená záměrně a to je také tématem, ve kterém budu pokračovat se svým hostem, kterým je Gerald Schubert, rakouský novinář deníku Der Standard. Vítejte ve vysílání České televize. Jak jsme říkali, favoritem eurovoleb je strana FPO. Je protiimigrační, národně konzervativní, pravicově populistická, krajně pravicová, s řadou skandálů v minulosti a přesto je to horký favorit na vítězství. Jak se jí to vlastně podařilo? No je to ten typický populistický vzor, bych řekl, je to prostě strana, která má zdánlivě jednoduché otázky na složité, jednoduché odpovědi na složité otázky. Vezmeme například válku na Ukrajině, o které jste se tady zmínil. Oni říkají, že chtějí mít... Rusko a jeho témata do voleb do Evropského parlamentu 2024, reformy a Evropská unie, také migrace a integrace, ekonomika a pracovní trh, bezpečnost a obrana. Můžeme vidět, že tady není válka na Ukrajině. A jsou to vlastně ty věci, které se tu vždy opakují. Migrace, téma důležitý pro každý stát, ekonomika též. Bezpečnost se taky velice často objevuje. Válka na Ukrajině tak ovšem není, ale reformy Evropské unie jsou pro Rusko nejdůležitější tématem do letošních voleb. Mír, no jasně, mír chtějí asi všichni, žádají, aby se Evropská unie chovala neutrálně v tom konfliktu, ale zároveň se pod tím trošku skrývá skutečnost, že oni dlouhodobě mají docela blízký vztah s Ruskem, potažmo s kremlskou stranou Jednotné Rusko. Jiné téma je migrace, o které jste tady mluvil. Oni jsou ti, kteří žádají pevnost Rakousko, tvoření pevnost Evropa. A dobře, je otázka to, jaké míry je to vůbec reální, jestli by to bylo vůbec vždycky výhodné, jestli se něco takového dá tvořit, jestli kde by byly ty stejné stránky, ale obávám se, že o tom se potom už moc nemluví. A nutno dodat, že síla FPÖ je zároveň i slabost těch ostatních stran, protože například sociální demokracie už dlouhodobě řeší strašné vnitrostranické konflikty. ÖVP, lidovci asi stále trpí pádem bývalého kancléře, bývalé hvězdy Sebastiana Kurze, který musel po několika skandálech korupčních odstoupit a řeší vnitrostranické problémy a FPÖ je asi ta strana, která umí formulovat své cíle nejlíp a přitom se prezentovat jako jednotně. Lze to tedy vysvětlit nespokojeností s etablovanými stranami v Rakousku? Je to tak, i když nutno říct, že oni víceméně dneska taky už jsou etablovaní, že jsou už docela dlouhodobě velké hráči v tom politickém diskursu. V Rakousku už byli členem vlády, tak různých koalic, tak já bych neřekl, že nejsou etablovaní sami, ale umějí to tak prezentovat, že ty politici, ty etablovaní, to jsou všichni ty ostatní a ne oni sami. No.
Podle průzkumů si 63% Rakušanů myslí, že se Evropa vyvíjí špatným směrem. Proč si to myslí a je tento euroskepticismus něčím novým v rakouské společnosti? Není to úplně nový a je to hodně zajímavá otázka, protože já si myslím, že to souvisí i s historickým kontextem. Rakousko vstoupilo do Evropské unie v roce 1995, čili jenom 9 let dřív než Česká republika. To se možná lidi moc ani neuvědomují, ale zároveň Rakousko neprožilo tu hlubokou transformaci, jak to bylo třeba v Česku nebo v jiných zemích bývalého takzvaného východního bloku. Takže Rakousko už bylo bohatou stabilní demokratickou zemí dávno předtím. No a dneska je svět složitější, propojenější, nepřehlednější a možná, že se hodně lidí mají tu touhu po starých časech, i když ty staré časy, když to byla doba jednak studené války a i doba bez těch výhod, které nám dneska garantuje Evropská unie. Gerald Schubert, novinář rakouského deníku Der Standard. Díky za rozhovor. Rádo se stalo. Rakousko čeká letos super volební rok. Ten bude začínat 9. června volbami do Evropského parlamentu. Tolik z Vídně. Pěkný večer. Já za to děkuji. Tam zaznělo jedno jméno, na které bych rád navázal. Ursula von der Leyenová. Ursula von der Leyenová zůstane předsedkyní Evropské komise, je to téměř jisté. To já bych si dovolit, nebo nedovolil říct, ale Viktore, vy jste to řekl, trváte si na tom stále. My jsme spolu zažili ty nominační summity, které umí hodně překvapit. Právě. A člověk se docela často může splést, když je takhle jistě tvrdí, že něco se stane a pak to může být úplně jinak. Ale i přes to, co se teď kolem ní vynořilo, různé kontroverze a skandály, si myslím, že tu šanci má opravdu vysokou. Nemá, myslím, zcela vážného kandidáta, kdo by ji teď ohrožoval, protože má dobrou pozici uvnitř lidovců, kteří velmi pravděpodobně vyhrajou volby do Evropského parlamentu jako ta celoevropská frakce. A z těch jako významných oponentů je to asi jenom Viktor Orbán, kdo otevřeně říká, že ji nepodpoří, ale tam se hlasuje prostou většinou. Není potřeba jednomyslnost. Čili si nemyslím, že by, nebo nepokládám za úplně pravděpodobně, ale samozřejmě se můžu splést, že by se našel někdo jiný, kdo by mohl to místo obsadit po ní. Je to skutečně úspěch toho, že Ursula von der Leyenová vsadila na lidovce tím způsobem, že se postavila do jejich čela, že tentokrát vlastně funguje ten systém špicen kandidátů. Je to proč nakonec úspěch? Já si myslím, že to byl od nich velice dobrý manévr, tím, že vlastně z ní udělali toho oficiálního kandidáta na předsedu či předsedkyni Evropské komise, byť tedy ona vlastně se staví, řekněme, jako ten lídr do těch různých předvolebních debat a tak podobně, ale nemá za sebou odpracované, řekněme, ty kandidatury od spoda, jako by museli mít jiní běžní špicen kandidáti. A Ursula von der Leyen velice dobře v posledních měsících proplouvá mezi těmi různými politickými silami, snaží se, řekněme, to hrát na všechny strany, aby se tu podporu získala. Takže má velice chytrou strategii a myslím si, že bude úspěšná. Říká Aneta Zachová, já jí za to děkuju a děkuji za celý večer. Viktor Daněk, i vám děkuju moc, že jste byli se mnou tady ve studiu. Hezký večer. Děkuji, hezký večer. Takový byl pohled na předvolební Evropu nejen očima našich zahraničních zpravodajů. Díky, že jste byli s námi, díky, že jste se dívali. Česká televize ovšem nadále také sleduje zdravotní stav slovenského premiéra Roberta Fica, na kterého byl dnes spáchán atentát. Tématu se budou věnovat pochopitelně následující události komentáře. No a ČT24 takto celou tragédii zaznamenávala během dnešního dne a dnešního odpoledne a zaznamenali jsme také reakce politiků. Tak, to už je všechno z dnešního speciálního vysílání kanálu Dáme zprávy. Volební Evropa, poslední volební Evropa, od zítřka už předvolení debata s lídří kandidátů až do, kud to bude možné. Každopádně, to je zatím pro dnešek všechno. Já vám přeji krásnou noc. Nezapomeňte, že ještě můžete sledovat také předvolební speciály, které běží každý všední den v 18.30. A já už se nás budu těšit u dalšího, nebo spíš u první předvolební debaty, která startuje už zítra ve 21.15 minut a poté každé všední den
právě ve stejný čas, tedy 20 hodin a 15 minut. Mějte se krásně, krásnou bylo noc a u dalšího předvolebního speciálu opět na viděnou. Pěkný večer.